šrobovák. Prdel. Čau lidi, já jsem Pirit a vítám vás u dnešního speciálního vlogu. Dobře, žlu vám. V dnešním díle se podíváme na... A proč jenom tohle, kdybych hobloval, vole, hobl, jenom dobrý, necháme to být už. A v dnešním videu se podíváme na stroj času, kdyby existoval. OK, ale první bych se asi mohl přelíknout, že jo, protože takhle byste mě nechtěli vidět a přelíknu se do svého youtuberského oblečení. Ha, negas. OK, už jsem zase zpátky a protože zase jsem jak nějaký negr. Takže WhatsApp man, WhatsApp. OK, podíváme se na stroj času a uděláme to takhle, že budou 3 výhody a 3 nevýhody. Můžeme se na to vrhnout. Ano, mami. Ne. Jo, ne. Jo, ale OK. Já kupuji to, nějaký jídlo. OK, výhody. Můžete změnit cokoliv. Ale musíte počítat s tím, že co změníte v minulosti, změníte i v přítomnosti. To znamená, že třeba vrazíte spolužákovi pěstí a pak se to vám vrátí v budoucnosti tím, že on vám vrazí pěstí. I když nevím, proč byste to dělali. Druhá výhoda. Můžete podvádět ve škole nebo v práci. Když třeba píšete test nebo děláte něco třeba v práci, tak stačí si vzít svůj stroj času. OK, zase to beru to jako z doktora Hu, já vím. OK, tohle zase z Harryho Pottera, ale tak si jináčí stroj času nemám, ne? Prostě zatočíte si svým strojem času, podíváte si do testu, popíšete si to všechno a vrátíte se do přítomnosti. Tohle je podvádění. Nebo třeba můžete podvádět ještě v jiných věcech, nebo třeba můžete vykrát z banku a vrátit se a jste milionáři. Jo, ale pak se všichni budou divit, proč jsi najednou bohatý. To už pak těžko vysvětlíš jako. Třetí fakt a poslední fakt. A můžete si dělat exkurzi do minulosti. A vědět všechno, jak to všechno doopravdy bylo. To znamená, že se můžete vrátit do doby dinosaurů a můžete zjistit, jak vyhnuli. Nebo se třeba můžete podívat do doby kamene, jak vznikla věstinická Venuše. To je taková ta soška, když jste viděli, jaká ta prsata. Teď se vrhneme na nevýhody. Tohle se týká prvního bodu výhod. To, co můžete změnit, se stane v přítomnosti. To znamená, že někteří třeba zastánci třeba říká Hitlera, by se vrátili s moderníma našima zbraněma, třeba atomovýma, vrdali by Hitlerovi a podívejte se, kde bychom byli? Byla by možná doba Deutschlandu a tím bychom mluvili in Deutsch, to znamená, že bychom mluvili německy, kdyby nikdo nevěděl. Guten Tag, eine kleine Bier, bitte. Scheiße. Druhá nevýhoda, můžete způsobit černou díru, to znamená tím, že cokoliv změníte něco hodně velkého, to znamená, že třeba zachráníte Kennedyho, tak se stane černá díra tím, že prostě jste narušili kontinuum časové osy. Opravdu, když tak komentáři to řekl špatně. A třetí, poslední nevýhoda, nemůžete oživit mrtvýho. Což je taková fakt nevýhoda, prostě nedá se to nějak ovlivnit, prostě to znamená, že pokud někdo fakt umře, třeba s tím Kennedy, jak jsem říkal, pokud zachráníte Kennedyho, tak prostě umře za jinačí dobu a bude to ještě horší, takže nezahrávajte si strojem času. Užijte hezkého počasí, nezapomeňte hodit pod video like, popřípadně nějaký pěkný komentář a ještě odběr, pokud byste chtěli odebírat moje videa. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa, zatím čau.